Abyste mohli rozkládat číslo na součin prvočísel, musíte nejdřív vědět, co to je prvočíslo a co to je číslo složené. Tak, číslo složené je číslo, které se dá rozložit na součin dvou jiných čísel. To znamená, vypočítáte ho vynásobením dvou čísel jiných, než to, které chcete, aby vám vyšlo. Já jsem si tady vypsala čtyři čísla. A ukážeme si to na tom. Takže třeba dvanáctka. Dvanáctka je číslo složené, protože dvanáctka se dá spočítat jako 3 x 4. Nebo se dá dvanáctka taky spočítat jako 2 x 6. Je to součin dvou různých čísel, jiných než je 12, a vyjde mi 12. Tak to je číslo složené. Další číslo složené tady z těch je třeba 33, protože 33 se dá spočítat jako 3 x 11, takže to je taky číslo složené. Oproti tomu pětka je prvočíslo, protože pětku dokážete spočítat jenom pětkrát jedna nebo jednakrát pět. Žádný jiný součin vám tu pětku nedá z celých čísel. A ta pětka to číslo, to už je vlastně to, který chceme, aby nám vyšlo. Pokud je ta kombinace jenom tady ty dvě čísla a přitom jedno z nich je jednička a to druhý je vlastně to, to číslo, které vám má výjít, tak je to prvočíslo. Tím pádem sedmnáctka je taky prvočíslo. Kdybych si tady vymyslela ještě další, kdybych si tady napsala třeba 20, čtyřku, uh, devítku, a jedenáctku, tak z toho 24 je číslo složené, protože 24 můžete spočítat jako třeba 4x6 nebo nějakou jinou kombinaci. Devítka je číslo složené, protože to spočítáme jako 3x3, 3, ale jedenáctka je prvočíslo. To už nerozložím na žádný součin dvou jiných čísel. Tak, a teď jak se dělá tady ten rozklad? Takže když máte třeba tu 24, a chci po vás, abyste ji rozložili na součin prvočísel. Tak, vy si vymyslíte dvě čísla, které když vynásobíte, tak vám dají tu 24. Takže třeba, já tady mám to 4 x 6, to už jsem si vymyslela. Jenomže když se na to podíváte, tak tohle ještě pořád nejsou prvočísla, to jsou čísla složený, protože čtyřku já dokážu spočítat něco krát něco a šestku taky dokážu spočítat něco krát něco, tak já je ještě rozložím. Takže nejdřív jdu rozložit čtyřku čtyřku dokážu napsat jako 2 dva, 2. Takže tohle to, to jsou ty dvě dvojky. Krát a teď šestku já dokážu taky rozložit. Šestka je 2 3. Takže tady ty dvě čísla, tu mi dávají tu šestku. A teď, když se na to podíváte, tak dvojka už je prvočíslo, tu už nerozložím, dvojka, dvojka, furt prvočísla a trojka je taky prvočíslo. Takže jsem 24 rozložila na součin prvočísel. Tohle je ten výsledek, který jsme po vás chtěli. Tak, já vám ukážu, že se dostaneme ke stejnému výsledku i jiným postupem. Mně by třeba napadlo, že 24 se dá spočítat jako 2x12, což jde taky, že jo? Tak, a teď jdu rozkládat. Dvojka je prvočíslo, takže tu opíšu. Ta tam je, ale už ji nedokážu rozložit. Ale tu dvanáctku já rozložím jako 2x6. Tohle je ta moje dvanáctka. Když se na to podívám, tak tohle je prvočíslo, tohle je prvočíslo, ale tohle ještě není prvočíslo, to ještě musím rozložit. Takže první dvojku opisuju, druhou dvojku opisuju, to byly ty dvě prvočísla, které už nerozkládám. A teď tu šestku musím rozložit, a šestka se spočítá jako 2x3. A když se na to podíváte, tak tenhle výsledek je úplně stejný jako předtím. Takže to je rozklad čísla na součin prvočísel. Funguje to stejně, i když máte veliký číslo. Tam si jenom pomáháte takovýma těma pravidlama dělitelnosti, těma pravidlama, jak poznáte, kdy je číslo dělitelné třema, jak poznáte, kde je číslo dělitelné čtyřma. Taky tam mám jedno videjko na to, tak se můžete podívat. Já tohle číslo potřebuju rozložit. Na dvě, který když vynásobím, tak mi dají tohle obrovský. Když končí na nulu, tak to máte jednoduchý, protože to je 10 to číslo bez té 0, 10x135. A teď jdu rozkládat. Desítka, ještě není prvo číslo. Desítku umím rozložit na 2x5, takže místo desítky mám 2x5. Teď je tam krát a teď potřebuju tu 135. Když se podívám, vidím, že to číslo končí na 5. To znamená, že je dělitelné 5. Takže to bude pětkrát něco. Musím jenom vymyslet, co. Tak do 13 se mi pětka vejde dvakrát, bude mi 3 tři, do 35, 7krát. Takže 5 27 mi dá těch 135. Jdu kontrolovat, jestli už to jsou samotná prvočísla. Pokud ano, mám hotovo, pokud ne, budu muset dál rozkládat. Takže dvojka je prvočíslo, pětka je prvočíslo, ale 27 umím rozložit. Takže jdu dál. A teď ty, co nerozkládám, opisuju. Takže dvojku nevynechám pětku tam musím taky obsat, tu další pětku tam musím obsat. A teď místo ty 27 si zase napíšu něco krát něco, takže třeba 3 krát je 27, že jo? A zase jdu kontrolovat. Prvočíslo, prvo číslo, prvo číslo, prvo číslo, super, ale devítku ještě umím, takže ještě znova musím. A zase opisuju všechno, co už je prvo číslo, co už nerozkládám, musím obsat, nemůžu to vynechat. A devítku rozložím na 3x3. 3. Tak tohle je rozklad toho čísla 1350 na součin prvočísel. Kdybyste to postupně všechno vynásobili, tak vám zase vyjde zpátky těch 1350.